Tobě to sekne. Zatracená pracna, zase to nejde. No ale, Stuarte, klíde. S takovou mašinou musíš umět zacházet, ne? Zvolit přístup. Chce to něžnou, jemnou ruku. Začněme s těmi dvěma knoflíčky. Tak. Po dítě to stisknout je a hníst. Chceš být něžný? Ha? Skoro mazlivě. Jenže skutečný klíč k mašině je dole, takzvaný spouštěcí. Víte, hodně chlapů ani neví, kde ho má hledat. Jak dlouho tam budeš? Zůstanu tam zkrátka, dokud to nebude. Už to je, hotovo. Konečně. Ne, stůj, musíš ji nechat rozehřát, necpi to tam hned. No. Proto tě ženy nechtějí. Tak já jdu na Xerox. Radši si to zaplatím.